Díky za nominaci Renému Dangovi, toto je moje 16 challenge. Pokud chceš, tak můžeš přispět na nějakou věc dole. Hej, 16 challenge, tak dík za nominaci René. 16 padů padlo v karanténě, včera jsem neměl nic a teď mám štěně. Ha. Album za mě si složené, Mike už stojí proti stěně a začíná to znít skvěle. Nabiju beat, beat a flow, pak dopíšu text, text iPhone, pod through stage a kouš do mých plec, pak show. Nikdy dřív jsem nebyl tak, jako jsem teď, teď jsem doma, nikdy dřív jsem nevěděl, co vědím teď, jsem z Boha. Stack na stack na stack, padaj do sejfu, hranice jsou kde, ráno je blízko a do rec se chystá zase na loď, musí tebe vytvět, nebudu zpívat, dneska je to rap challenge, leží to tady si to berem, na jeden take mám celou scénu, to vidíš do rýho s Big Badem, měl tam být, uslyšíš, nevadí, down nominuju Greje, Psychorajma a mý brachu Kukra, díky moc, můžete přispět, pokud chcete.